Příjemný a klidný večer, přátelé. Dnešní příběh nebezpečných vztahů je tu. Samozřejmě máme i toho hlavního aktéra, který příběh napsal, a musím říct, že všechny ty, které si tady přál, tak pozval on sám a my jsme je pozvali taky. Na každý pád je tady Jindřich. Jindřichu, hezký večer. Těším. Jindro, já jsem to vzal teďka z jiného konce, protože jsem řekl vlastně takový to podstatný, že vy jste si udělal svůj seznam lidí, které byste tady dneska chtěl mít, a na prvním místě je Pavlínka, vaše láska. Říkám schválně láska, i když, je tam to i když. A já se postupně budu dostávat k těm vašim přáním a k tomu vašemu životu. Mladý člověk, který si takzvaně sype popel na hlavu a z toho, promiňte mi, rebela, neromantika, se stal najednou romantik a naprosto zamilovaný, bláznivě zamilovaný chlap, kluk. Je to tak. Napadlo vás někdy, že budete takhle zamilovaný? Vůbec ne, naopak. Nebýval jsem takový. Měl jste někdy nějakou takovou vysněnou dívku svých snů, jak by měla vypadat, než do vašeho života přišla vaše Pavlínka? Právě, že vůbec, právě jsem na to nebyl zvyklý a překvapilo mě to. Mě samotného. Na jedné straně se říkává, že vztah vlastně člověka posouvá dál a že vlastně pokud potká toho pravého, tak ty priority života se začnou tak nějak stupňovat. Vy jste říkal, že jste nikdy neuvažoval o tom, že byste se oženil a měl byste rodinu, že to jste všechno tak nějak říkal, že přijde časem. Dneska je to všechno trošku jinak. Řekněte mi něco o Pavlínce. Jaká je Pavlínka? No, je to... No, Pavlínka je krásná ženská, taková menší, usměvavá, trošinku oplácená, ale já to mám rád. Velký štíhlej chlap. Přesně tak, dneska se to tak nosí. A co k ní říct, no, ta je prostě moje bohyně. Ze vším všude. Je to tak. Řeknete mi, jak jste se poznali, jak jste se dali dohromady s Pavlínkou? Kde bylo to první v uvozovkách rande? Potkali jsme se na trzích farmářských. Mm-hmm. A tam ona tam měla jakoby svůj stánek. Takže vy jste nakupoval a nakupoval a nakupoval. Přesně tak. Jako fakt? Až takhle? Je to tak, no. Kdo koho v uvozovkách zbalil? Vy jí? No já. Jo, takže jste byl romantik, jako byl jste ten správný chlap, ten princ, který tak ji pozval na nějaký kafe. Nebo... Ale to jsem ještě nevěděl, co se z toho všechno vyklube. Vyklube, jasně. No, takový ten randící život, to je to hezký, jako když dva lidi se poznávají a když vlastně dochází k takové té určité symbioze a tomu propojení. Jste ale napsal jednu hezkou větu. Tenkrát jsem si to neuvědomoval a bral jsem to jen tak. Co to je jen tak a neuvědomovat si? Tak člověk, než se si uvědomí, jako co má, tak to trvá a dost často to musí asi přijít, nebo v hodně případech se to tak stává, no. Což pozorovna třeba i potom ten můj. Mm-hmm. A potom se teprve uvědomí, co ztratil. Tak. To už jsme teďka dali jasnou indici našim divákům, proč tady vlastně dneska sedíte. Protože úmyslně jsem říkal na začátku, že jste byl neromantik, že jste byl takový ten člověk, a teď mi odpuste to slovo povrchní trošku, byste bral to, co přijde, a svým způsobem pro vás byly nejdůležitější v životě prachy. Kolem toho se vlastně budeme točit za chvíli, ale do té doby vy jste vlastně žádný peníze skoro neměli, je to tak? Je to tak. Jak to? Jak to, že jste jako mladý, sympatický tak člověk a jako vy jste nechtěl pracovat, nebo jste nechtěl studovat, nebo to, jako řekněte mi něco z vašeho života. To vůbec ne, tak já jsem byl vyučený zámečník, vyučil jsem se zámečníkem. To vás bavilo? No právě, že vůbec ne. Promiňte, že vám skáču do řeči, proč jste se vyučil zámečníkem? Tak rodiče mi říkali, abych se jako něčím vyučil, že... Jako řemeslo. Tak, řemeslo, že to je jako dobrý, že se tím člověk uživí. A
Asi jo, ale zrovna asi ne tímhle. Tak je to jistota určitá, jako každý řemeslo je jistota, protože ta řemesla jako svým způsobem vymírají, jako jo, je to... Tak to záleží, ono dneska jsou řemesla, které jako si vydělají hodně slušně, ale zrovna tohle, nevím, možná jsem v tom nebyl dobrý, nebo jsem v tom nenašel úplně správnou zálibu. Nebo jste měl být raději instalatér. Nebo jsem měl být raději instalatér. Tak. No, ale potom se jakoby... vystřídal jsem zaměstnání a začal jsem dělat v továrně na kuličkový para, na propisky. Což je teda úplně jiný level. Úplně jiný level. Počkejte, vy jste montoval propisky? Tak, přesně tak. Já teda nemám nic proti tomu, já akorát vím, to jsem zažil jednou u své kamarádky, která dělala v takové fabrice. Hmm. A ona říkala, že to je tak, že člověk může úplně u té práce vypnout. A je to tak, je to trošku strojová výroba. No. Ona teda to nazvala jedním slovem, že to je pakárna. To je správný označení. Fakt? Hmm. Ale zase... tak ty peníze tam byly trošku lepší, než jsem byl zvyklý z toho, z té zámečničiny. Akorát je to tak, že ona říkala, že naštěstí v té jejich fabrice se nevyráběly jenom ty propisky, ale že se tam přecházelo z jedné práce na druhou a tak dále. Nevím, co všechno se tam vyrábělo, ale takový ty drobotiny. Tak, je to jako, tak. Jako budu říkat. Takže doví, jestli jste nedělali ve stejné firmě. Je to dost možný. Tak. A ta práce teda nepřinášela pro vás jako nějaký jako potěšení? Nebo mám to tak jako říct? Nebo, protože vy to děláte vlastně doteď, jestli se napadá. Je to tak. Z různých důvodů. Ke kterým dneska dojdem, já vím, a o těch se budeme bavit později, ne protože bych se o nich teďka nechtěl bavit, ale já jsem říkal, že vám napřed udělám takovou tu úvodní cestu, říká se tomu antre, k tomu, aby vlastně všichni ti, kteří budou sledovat ten váš příběh, který je neobvyklý, nechci říct výjimečný, ale neobvyklý, nejste sám. A musím taky říct, že podobných příběhů máme v záloze spousty. Proč jsme sáhli po tom vašem, důvod je jasný, protože vy prostě milujete Pavlínku. Je to tak. A teď mě zajímá právě zpátky Pavlínka. Kluk, který má hluboko do peněženky, kluk, který má svoji lásku, kluk, který tak nějak jakože funguje a vlastně má holku, se kterou je, a když má chuť, když to řeknu hloupě, tak prostě má holku. Nemusí žádnou hledat. Hmm. Tak najednou o tu holku přijde a uvědomí si, že to je největší chyba jeho života a že vlastně ty peníze opravdu nestojí za to. Zase, jak teďka vypadá vlastně váš život, ale teď myslím ten soukromý. Teď narážím na ty fotky, které máte doma, teď narážím na ty bezesné noci, na ty představy, na všechno to, co vlastně vám do vzpomínek a do vašeho života vtahuje zpátky Pavlínku, kterou teď nemáte. No tak já právě tím, že jsem si jako až po tom, co jsem, jak jsem předtím říkal, když člověk musí jako to něco ztratit, aby si uvědomil hodnotu, tak teď jsem se začal obklopovat nebo si začal všímat všech těch fotek, co jsem měl kolem sebe. Telefon mám plný fotek, když usínám, tak se na ně koukám, na různý videa, který jsme měli spolu. Jako z výletu a tak. Tak, tak, třeba. Tak. Který jsem dřív jakoby nedoceňoval, nebo jsem je tak nějak třeba ani jsem úplně zapomněl, že tam jsou a právě po tom rozchodu, tak jsem jako z toho byl hodně zdrcený a tak nějak se k tomu začal vracet a uvědomil jsem si, že to je vlastně strašně skvělý člověk a chtěl bych jí jako zpátky a hodně mi chybí, no. Mám jí všude kolem sebe a tak nějak možná si to i jako zhoršuju tím, že se na to všude koukám a je to vlastně si to dělám horší asi, no, trošku. Myslíte tím, jak si dáte na zeď fotky? Tak, třeba? Asi jo, no. Který, když chtěla dávat na zeď Pavlínka, tak jste si jsem ji tam úplně nechtěl, no. Tak jsem byl ten chlap, který si říkal, tohle přece ne, teď se úplně nehodí, nemusíme to mít všude, že? Víte, co je zvláštní, že lidi někdy i svoje soukromí, a teď myslím doma, řeší podle toho, co by tomu řekli jiní. A jedna moje kamarádka mi jednou řekla, vůbec neřeš, když k tobě přijde návštěva, něco se jí nebude líbit a bude říkat, že to je kýč, nebo že to je absurdní, nebo že je vás tam plno. Je to váš domov. Takhle s tím asi zacházela Pavlínka. A já jsem byl ten povrchní hlupák.
To je hezký, když to chlap řekne sám o sobě. Povrchní hlupák. Jste povrchní hlupák? Asi jsem býval. Možná se z toho trošku léčím. Nebo snažím vyléčit. Respektive mě z toho tahá ta pavlínka, nebo to, co k ní teďka cítím, co jsem předtím úplně nevěděl, že k ní cítím. A přitom je to ta pavlínka, která vám nezvedne telefon, ta pavlínka, která vám neodepíše na žádnou zprávu, ta pavlínka, která se vám vyhýbá. No jo, ale tak to už, za to už si můžu teďka sám v této chvíli. Můžete, ale jak se s takovým pocitem vlastně žije, že vlastně zvednete telefon? Já si to dokážu živě představit, zvednu telefon, chci prostě něco vysvětlit, chci něco říct a tak dále. A prostě ten člověk má dneska možnost, že ten telefon prostě vytípne nebo prostě ho nevezme. Jaký to je, když je odejde SMS-ka, vy čekáte, protože dneska třeba, když vezmu aplikaci, já nevím, WhatsApp, tak prostě víte, že si člověk tu SMS-ku přečte. Oni ty dvě modrý fajfky jsou prostě jasný. Když si ji nepřečte, tak si říkáte, kašle na mě, nepřečetl si ji, ale vlastně, když si ji přečte, tak víte, že si ji přečetla a že vám prostě nechce odepsat. Tak je to samozřejmě nepříjemný pocit a člověk se cítí trošku odstrčený, možná bezcenný. Nevím, no. Úplně si to neumím odpustit a kamarádi mi říkali třeba, abych se jako na to vykašlal, abych se od toho odprostil, že bude další, že jich bude další spousta. Ale může já už být? Úplně asi jo. Že nějak nakonec na světě více, než můžu, ale já si myslím, že jsem asi našel už tu pravou, kterou se teďka jako, sice jsem o ní přišel, ale chtěl bych ji prostě získat zpět, protože za to stojí, tak doufám, že tomu někdy tak ještě bude. Proto jste napsal? Proto jsem napsal. Proto, aby vás viděla a slyšela? Protože věříte tomu, že se prostě k tomu videu dostane? Že upřímnost, jakoby smaže ty špatné věci, které se staly, nebo je špatný, ale tak nekonvenční, řekněme. A že se to celý napraví. Já vím, že byste mi teďka odpověděl na otázku, kterou bych vám položil, že vlastně člověk některé věci dělá proto, aby se mohl mít dobře a aby se měl dobře i jeho partner nebo partnerka. To je asi to hlavní. Aby se z člověka stal takový ten pomyslný král. Aby nemusel řešit věci, které člověk řeší. A vy víte, že když jsme se o tom bavili a když jsme si psali, takže vlastně mladí lidé někdy uvažují opravdu jako povrchně, ale nemyslím to vůbec zle. Je to jenom proto, že si chtějí usnadnit ten svůj život. To, že jste si ho usnadnil. To, že ten život je pro vás teď pohodlnější a jistější, to je pravda. To, že některé věci trvaly poměrně dlouho a dneska už netrvají, to je tak, že jste pochopili, jak se věci mají. Akorát je smutný, když to člověk pochopí pozdě. Je to tak, no. Kolik jste měl v životě? Teď neřeknu schválně holek, ale lásek. Úplně jako vážných lásek, jako je tahle, asi žádnou. Pavlínka je ta jediná. Je to tak. Zní to jako kliše, ale je to tak. Jindro, uvědomil byste si to, kdybyste o ní přišel? Byl byste teď ten romantik, protože teď už narážím na to, že jsem na začátku dvakrát řekl neromantik, ale teď říkám romantik. Že jste teďka romantik, jste vlastně závislák na své dívce, obdivujete na ní daleko víc ty věci, které jste vlastně obdivoval a líbily se vám. To znamená, že malinká drobonka, když jste mi ukazoval na fotce, kolik ona má, 160 možná, že? Plus minus, možná. Vy máte kolik? Já mám 190. To je... Musím říct, že když jsme lustrovali vaše fotky, tak vy tam nikde nejste vedle sebe, takže tam... Ta rozlišnost není úplně velká, ale je pravda, že tam je jedna fotka, kde vy sedíte, máte ji na klíně a pořád je menší než vy. Je to přitahuje, přitom přijde mi to roztomilý. Tak, to, že jste říkal, že je taková trošku baculatější, tak to je samozřejmě
jako věc, která každého člověka baví jinak nebo nebaví jinak. Že jenom má být za co chytit. Tak. No, některé holky mají ještě jednu odpověď zase na kluky, ale to už si necháme jako jinak. Každopádně jste tam ten ochránce. Takhle to je. Kdyby se nestalo to, co se stalo, myslíte si, že byste se někdy Pavlínce otevřel, že byste opravdu byl ten romantik, že byste jí požádal o ruku, že by to všechno fungovalo, protože my se teďka bavíme o věci. Vy jste spolu nebyli týden s Pavlínkou, vy jste spolu nějaký ten pátek byli. 4 roky. A to není krátká doba. Asi abych byl upřímný hlavně sám k sobě, tak asi ne. Asi bych si to neuvědomil. Jinými slovy, pořád byste spolu jakože chodili, pořád byste měl jistotu, pořád byste měl hezkou kočku, jak jste psal. Ale prostě, abyste poklekl a požádali o ruku, to asi ne, co? Užíval byste si svýho života. Možná, že jo, ale trvalo by to asi velkou spoustu let. Teď to hodím trošičku někam jinam. Představte si situaci, že by Pavlínka řekla, tak jo, já ti odpouštím. Co byste udělal jako první? Na první bych jí dal asi obrovskou pusu. Uh-huh. Pak byste jí požádal o ruku, pak byste si chtěl honem vzít a pak byste se rychle usadili a měli děti, co? Asi jo. Jenom proto, abyste ji nestratil. Tak. Takže z toho povrchního kluka, který nenáviděl všechny ty romantické věci, tak najednou by byl opravdu ten nejlepší manžel na světě, protože by nechtěl opakovat to, co se stalo. Vynasnažil bych se. Kdyby existovaly takové ty možnosti otočit kouzelným prstenem a splnit vám přání, tak bych to udělal strašně rád. Jsou ale někdy situace, kdy ani prsten nefunguje, kdy nefunguje žádné přání, kdy nefunguje žádná prosba. A teď se dostávám k tomu citlivému. Na tom vašem seznamu se objevila samozřejmě jako první Pavlínka, ale Pavlínka ta jen není. A teď vás ani nenatahuju, ani neschovávám, ani neřeknu, jupí, je tady překvapení, Pavlínka nakonec přišla. Ne. Zároveň vám ale musím říct jednu věc. Pavlínce nejste jedno. Pavlínka vás má pořád moc ráda, dokonce řekla, že vás miluje. Ale že jsou věci, které odpustit nedokáže. Asi teď se cítím trošku jako, když posílám ty zprávy nebo volám, no. Bez odezvy. Tak. Máte jedno plus, já jsem vám aspoň vyřídil pár věcí, které vám sice nevzkazuje, ale které reprodukuju. Pavlínka se strašně zklamala. A Pavlínka vás strašně moc milovala. A Pavlínka strašně moc omlouvala sama sobě, jaký jste. Že jste vlastně povrchní sobec, který si dělal to, co chtěl a vůbec vám nevyhovovalo to, co chtěla ona. Dotknu se teď jedné věci a chci od vás jasnou odpověď. Jaký to je, když vyklopíte pravdu a ten člověk, kterého sice máte rád, kterého milujete, ale není to takový, jako že byste úplně ulítával, se zvedne a zmizí a už nikdy ho nevidíte? Člověk si asi jakoby ze začátku říká, že by měl říct pravdu. Na druhou stranu, jak jsem nad tím dlouze přemýšlel, tak vlastně jediný, co člověk dokáže tím, že řekne pravdu v takovýhle složitý věci, tak uleví jenom svýmu vlastnímu svědomí a vlastně jakoby tomu druhýmu přitíží. Zničí ho. Nečekal jsem, že uteče. Na druhou stranu se už teďka asi moc nedivím. A přitom je to banalita. Pro někoho. Jaký to je otevřít peněženku,
protože jste donucený otevřít peněženku. Protože tam jdete úplně pro jinou kartu, než by se dalo očekávat. A vaše partnerka zjistí, že je plná peněz. Tak člověk si to, nebo respektive já jsem si to vůbec jakoby neuvědomil v tu chvíli. Mm-hmm. Reagoval jsem vlastně jenom na toho revizora, který chtěl tu open card. No a potom ten pohled jako Pavlínky byl vše říkající, no. Věděl jste v tu chvíli, že je zle? Asi jo, asi mi to došlo hned. Víte, možná to někdo nepostřehl, když si takhle povídáme, ale řekl jsem jednu zásadní větu, že jste měl hluboko do kapsy, že těch peněz jste prostě moc neměl. A ono není možný si nevšimnout v peněžence, když je tam pár tisíc a ona najednou, ta malá peněženka je taková baculatá a když člověk vytahuje a hledá open card, tak vlastně ta peněženka rozevřená jasně ukazuje, že ta situace je jiná a vlastně člověk najednou neumí zdůvodnit, kde k těm penězům přišel. Je to tak, no, ono. 10 000 v dnešní době do peněženky jako nepadají sami, no. Asi tak. A splatu vlastně zaměstnance fabriky na kuličkový pár asi úplně 10 000 v peněžence nenacházejí své místo. A tak je nutno říct, že vy jste se tak nějak s Pavlínkou podíleli na těch věcech, které jste platili tím, že vy jste občas něco zaplatil, ale hodně toho platila taky ona. A teď už se dostávám k jedné věci. Vy jste to vlastně reguloval, chápu to dobře, že vlastně vy jste jí nechtěl říct, že ty peníze máte a pořád jste se tvářil, jako že jich máte málo a nechtěl jste úplně, jak se říká, pustit žilou. Aby to nebylo podezřelý, je to tak? Ne, úplně nechtěl, ale spíš jsem nechtěl jakoby vzbudit to podezření. Ono vlastně, čím díl to jakoby trvalo, tak tím víc jsem vlastně se k tomu chtěl přiznat a chtěl jsem se vlastně s ní jakoby rozdělit o ty peníze. A protože ze začátku nebo respektive hlavní pohnutka byla, abych se měl dobře já, protože jsem samozřejmě sobec, ale nebo každý člověk trošku je, ale taky jakoby tím, že jsem dřív byl jakoby chudý a nemohl jsem si úplně dovolit tu holku jakoby zasypat tím, čím, co jsem chtěl. Rozmazlovat. Tak, rozmazlovat jí, dát jí pořádnou kytku, koupit jí náramek, něco hezkýho na sebe. Tak teďka, když se jakoby ta situace taková byla a vlastně jsem byl držený v šachu, tím, že jsem úplně nemohl přiznat barvu, ale vlastně jsem i chtěl. Bylo to hodně složitý, ta situace, takže vlastně ve výsledku to, co se stalo, tak mě vlastně tak trošku jakoby vysvobodilo, nebo dalo mi to ten out. Rozumím. Ty romantické kytky, které Pavlínce chodily každou neděli domů na stůl, to nebyly kytky, které byly z hypermarketu, nebo z pumpy, nebo něco takového. To byly docela drahé kytky. Aspoň tak jste to popisoval. Jste řekl, že to byla jedna z malá radostí, kterou jste jí mohl dopřát, když se úplně neptala, kde jste na to vzal. Ale protože milovala a miluje březané květiny, tak vždycky v neděli přistála kytice, která jí ten týden vydržela. Jak člověk, když dostane hodinky od nějaký, třeba hodinky Gucci nebo něco, tak je vidět, že stojí hodně, ale když dostane o 2-3 růže navíc, tak to úplně není takový hmatatelný dárek, jasně. Jako člověk si řekne, ano, to je krásná velká kytice, je drahá, ale nenapadne ho, jestli stojí 500 korun nebo 2000 korun. Přesně tak. Takhle to je. To bylo takové to romantické gesto. A možná i jsem se tím snažil trošku schovat. Rozumím, tu svoji vinu. Jasně, chápu. Taková náplast. Tak. Ale nejraději byste šel a šel byste do těch luxusních obchodů a koupili botičky a kabelky. A to samozřejmě. A na to všechno máte. Což je paradox a je to absurdní zároveň. Jindro, já se vrátím do jedné fabriky na kuličková pera.
Máte vlastně dobrýho, mladýho, sympatického šéfa, že jo? Je to pohodář. Váďa. Váďa. Ten má báječnou manželku. Celku atraktivní. Juditu. Některé věci v životě člověk ví, že existují. Ale vlastně, než stojí tváří tvář, nebo v mém případě sedí tváří tvář tomu člověku, který to absolvuje, tak vlastně ho vůbec tak nějak jako nerozrušují, jako nechávají ho vlastně úplně, úplně chladný. Jaký to bylo, když za váma přišel váš šéf s nabídkou? Tak původně to začalo jako večeře. Takže já jsem vlastně až do chvíle, než vlastně, ještě když jsem tam přišel na tu večeři a než jsme se začali bavit, o čem jsme se začali bavit, tak jsem měl za to, že bude o nějaké povýšení, protože už jsem vlastně v té továrně nějakou dobu dělal a tak nějak jsem si na to i v koutku duše jakoby pomýšlel, že už by možná mohl přijít ten čas, plus jsme si vlastně s Láďou, s mým šéfem rozuměli, takže jsem měl za to, že jde o povýšení. No. Trošku mě teda vyvedlo z míry, že tam měl sebou svoji manželku. Mhm. Jak vám chutnalo? V pořádku. Když vám dal tu nabídku, co vám blesklo hlavou jako první? A teď upřímně. Bylo to vůbec zvažování té nabídky, nebo to byly peníze? No, možná asi jako víc věcí. Byly to jednak asi peníze, protože ty samozřejmě jakoby byly důležitý v tu chvíli pro mě. Zároveň jako nová zkušenost nebo něco, co člověk nepozná, ale zároveň jako strach nebo takový zaskočení. A co Pavlínka? Na to jsem si samozřejmě vzpomněl, nebo uvědomil jsem si taky, že bych měl myslet i na ní, ale... Ale? Řekl bych to takovou jednoduchou větou, účel světí prostředky. Jinými slovy, člověk si to zdůvodní tak, že je to práce. Tak. Je to práce? Byla to práce? Řekl bych, že je hodně prací, u kterých si lidi neuvědomují, že to je práce. A nejsou tak třeba braný, ale i tohle může být jako forma práce. Jsou taková i zaměstnání, by the way. Ano, jasně, určitě, určitě. Já vím, že pro vás je tady ta práce minulostí, byť ve firmě na Kuličková pera jste zůstal z pochopitelných důvodů a myslím si, že to je svým způsobem docela frajerský a je to jako fajn. A taky musím říct, že ty vaše vztahy se šéfem vlastně nikterak neochladly, jako v tom slova smyslu, že by najednou byla nějaká zášť a že by se vám mstil nebo podobně, prostě pochopil to. Jak jste vy vstřebal v sobě myšlenku, že díky své další práci jste přišel o svoji lásku? Je to tak trošku, jako když člověk něco vyhraje, než si to uvědomí, tak chvilku si to musí sednout, takže... Než jakoby ty city a ty věci, to uvědomění přijde k sobě, tak to chvilku trvá. Jasně. Ze začátku jsem to úplně nevnímal, tak nějak vlastně jsem byl trošku i naštvaný. Že vlastně místo pochopení tam bylo nějaký odmítnutí. Razantní. Velmi razantní. No, na jedné straně vám muselo být fajn, jako že si člověk může dopřát takový telefon, takový oblečení. Najednou si může ty peníze tak nějak vyhodit z okna. Nemluvím o jiných pozlátcích a přitom, ale v koutku duše nemůže úplně
popustit tu úzdu ve vztahu k té nejmilovanější osobě, protože by pojala podezření. Logicky by se Pavlínka zeptala, tobě přidali? Nebo co se děje jako? A proč zrovna tobě? Vy jste řekl pravdu a to je to, o čem jste mluvil před chvíličkou, že vlastně jste řekl pravdu a tam člověk musí zvažovat, jestli ta pravda je vlastně v pořádku, když ji člověk řekne v nějakou nevhodnou chvíli. A byla to panika, když vlastně Pavlínka u vás peněžence viděla spousty peněz a zeptala se, kde jste je vzal? Z mý strany určitě, jo. Protože člověk, já to jenom beru tak, jste si mohli vymyslet cokoliv, jako prostě musím je uložit do banky, protože mi je dal šéf, nebo vyhrál jsem, nebo já nevím, dala mi je máma a musím je dát na její účet. Jako chápete, vy jste mohl, a teď vás k tomu nenavádím, jenom říkám, vy jste mohl jakkoliv tu situaci zlehčit, zabalit, vy jste mohl zalhat a vlastně by to bylo pro vás v uvozovkách, pro vás v pořádku. Teďka ale neříkám, že to lhaní by bylo v pořádku, nebo vůbec celá ta situace, že by byla v pořádku. Vy jste ale řekl pravdu, což jako z mýho úhlu pohledu musím říct, že teda vás obdivuju. Já jsem ze začátku, když jsem jakoby hodně nad tím přemýšlel, tak ze začátku jsem si říkal, jestli jsem, nebo kdybych vlastně býval se do té situace dostal jinak, respektive sám, kdybych sám přišel za ní a chtěli to jako celý vysvětlit, tak bych to měl nějak připravený a možná by to dopadlo třeba jinak, ale na druhou stranu by to možná svádělo k nějaký vlastně další lži, která by se potom, by se to nabalovalo a mohlo by to vlastně dopadnout úplně ještě hůř. Hmm. Takhle vlastně léčba šokem, no. Je to samozřejmě nepříjemný pro nás oba, pro každého z jiného důvodu. A já jsem byl zaskočený, ona taky. Jasně. Já myslím, že ona nebyla zaskočená, ale vyděšená. Vyděšená možná. Asi jo. Vlastně asi takových peněz, peněžence. Jo, no. Jindro, večeře s vaším šéfem a jeho ženou. Co jste dostal za nabídku? Než přišla ta nabídka, tak to vlastně začalo takovými zvláštními potutelnými sexy pohledy od jeho ženy, který jsem si jakoby neuměl vysvětlit. Tak nějak jsem se snažil na to jako nekoukat nebo gentlemansky se vlastně tomu vyhýbat. Protože tam byl váš šéf. Přesně, bavit se hlavně s tím šéfem a nalézt mu, jak se říká, do zelí. A hlavně mám doma, nebo jsem měl v tu dobu tu svojí milou a pak vlastně, když už jsme vlastně byli u desertu a tak nějak jsme byli jako uvolnění všichni a rozpovídaný. A popito bylo. A bylo popito, byli jsme přesně jak říkám uvolnění, tak jsem čekal, že přijde vlastně, jak se říká, let's get down to business. Mm-hmm. No a nebylo to to povýšení a bylo to právě ta vlastně nabídka toho, že by chtěli si vlastně, protože už spolu vlastně oni dva, ten šéf s tou svojí manželkou, už byli taky velmi dlouho. Hmm. Chtěli si nějak ten svůj intimní život zpestřit. Takže přišla vlastně ta nabídka, že bych se k ním přidal za určitou úplatu, která teda musím podotknout, byla značně vysoká, proto vlastně jsem se dostal do celé té situace, protože to bylo, jak se říká, neodmítnutelná nabídka. Jste vlastně souhlasil hned, takhle jste to řekl, že jste ani nepřemýšlel. Ale já, co si budem nalhávat vlastně, jo. A nastaly návštěvy dvakrát týdně minimálně. Je to tak. Jak jste k těm návštěvám přistupoval? Tak ze začátku jsem byl samozřejmě nervózní, nevěděl jsem co, ale s postupem jakoby času, tak jsem to bral vlastně jako práci, no. Uh-huh. Jako nějaký přivýdělek. Jasně. Člověku se zalíbí ty peníze a... Jasně. A navíc je to zábava.
ale navíc je to zábava. Teď se dostanu k bodu, který je pro vás důležitý, protože vy jste chtěla, aby kromě Pavlínky přišla taky Judita a Láďa a aby Pavlínce jenom potvrdili to, že s Juditou jste se nikdy nelíbal, že to byl čistý sex a vlastně, že v uvozovkách to vaše společné setkávání bylo čistě, řekněme, technickou záležitostí. Ani jeden z nich nepřišel. U Ládi to chápu, protože člověk z firmy, majitel firmy, je to zvláštní a u Judity je ten důvod trošku jiný, protože ta by přišla ráda, ale kromě toho říkala, že jste hrozně fajn kluk, že jste jim v manželství pomohl, tak teď řeší daleko důležitější problém. A to je to, že se bude řešit otcovství jejího dítěte, které čeká. Je ve čtvrtém měsíci. Prosím. To slyším poprvé. Ona to ví, že to slyšíte poprvé. Taky ví, že vám to mám vyřídit. A taky říkala, že po vás vůbec nic nechce, ale chce mít jenom jasno v tom, kdo je otcem jejího dítěte. Zase vám to říkám, ale na rovinu jenom z toho důvodu, že vím, že jste přišel bojovat o Pavlínku a úplně upřímně, já si myslím, že bojovat můžete jedině tehdy, když je to kompletní pravda. No a to se teďka trošku komplikuje ten plán. Komplikuje, ale neznamená to, že jste otcem dítěte. To 50 na 50. Bohužel. Nikdo po vás nechce žádné alimenty, vidím, že jste hodně nervózní, že vám to je nepříjemný. Já vám nemůžu slíbit ani to, že to teď zastavíme a nebudeme vysílat, protože jsem vám řekl na začátku, že vás čeká spousta jiných věcí, které třeba nemusíte mít hlavu. To vážně nejde, to bych docela, protože... Jindro, řeknu to úplně jednoduše. Co by to změnilo? Zatajil byste to zase Pavlínce? Když to řeknete takhle. Říkám to tvrdě, ale říkám to tak, jak to je. Je pravda, že jsem tady vlastně kvůli tomu, abych řekl, že jsem se změnil. A změnil? A že jsem jiný. Jste jiný? Tak já doufám, že jo. Tahle situace, nebo tahle... Vlastně věc mě dost zaskočila, nebo informace mě dost zaskočila. S tím jsem počítal. Ale výsledku vlastně to na tom nic nemění, no. Já vlastně si stojím za tím, co tady říkám od začátku a Pavlínku opravdu miluju. Chci s ní být a jestli dokáže pochopit tohle všechno, tak už není co dodat. Na to odpověď úplně nemám, jestli to dokáže všechno. To ukáže až čas asi. Odpustit, nevím, na jaké další informace může třeba čekat. Vrátím se k tomu, co jsem říkal na začátku. Ona vás miluje. To doufám. Jste paradoxně její první kluk, což vy víte. A teprve budoucnost ukáže, co nám třeba řeknete za měsíc, za dva. Zítra. Nevím. Poslední otázka je úplně jednoduchá. Milujete Pavlínku? Jednoznačně ano. Doplňující otázka. Chtěl byste jí pořád zpátky? Opět jednoznačně ano. Byla by to ta nejlepší bytost pro vaši budoucnost? Mám za to, že ano. Jsem o tom přesvědčen. Myslím si, že nic jiného ji už teď říct nemůžete a slíbit nemůžete a teď už můžete čekat jenom na jednu jedinou věc, kterou jsem řekl, že vám sdělím. Až to tady zabalíme, tak sedněte a napište jí jakoukoliv SMSku. Napište jí tam všechno to, co jsme si tady dneska řekli. My vám řekneme termín vysílání, tak, aby se na to mohla podívat a pak čekejte, jestli vám odepíše nebo ne. Vidíme.
jak to dopadne. Jindro, člověk si někdy dělá život sice snazší, ale vlastně si ho tak strašně zkomplikuje. Vy jste byl svobodný, tak tady dneska vlastně vůbec nesedíme. Doufám, že se z toho někdo poučí. Vy jste sice byl svobodný, ale zamilovaný. Hodně štěstí přeju. Děkuji. Nelehký příběh, nelehký osud mladých lidí. A musím říct, že takové podobné dopisy máme takové e-maily a netýkají se úplně mladěchů, ale to už je každého osobní věc. Vám teď přeju klidný a pohodový večer.